český fotbalista a bývalý reprezentant. Vysněnou profesionální smlouvu podepsal v 17 letech se Spartou. Později přijal nabídku Šachtaru Doněck, kde strávil 10 let a s nímž vyhrál mnoho trofejí, včetně titulu poháru UEFA. Nyní hraje za FK Jablonec. Jeho typickým rituálem před vyběhnutí na trávník je posedět v klidu v šatně a jen se soustředit na své myšlenky. To je Tomáš Hipšman. A Tomáši, máš po sezóně, jak bys ji zhodnotil? Tak já bych ji zhodnotil dobře, protože jsme se poprvé v historii klubu dostali do Evropské ligy. Ještě jsme měli štěstí v tom, že jsme skončili třetí a jdem rovnou do základní skupiny, takže pro nás, dá se říct, odpadnou ty předkola, přes který jsme se nemohli do té skupiny dostat. A co se týče mě osobně, tak jsem rád, že můžu ještě pokračovat. Domluvili jsme se na příští sezónu a nějak tak jsem byl zdravý, takže z tohohle pohledu všechno asi dobrý v této sezóně. Ten závěr ligy byl trošku napínavý, protože abyste si udrželi třetí místo, protože na vás dotahovala Sparta s Olomoucí. Jak se to dalo zvládat psychicky? Pro nás, nebo aspoň pro mě, byl rozhodující zápas na Slávii. Tam ne, že bych nevěřil tomu, že tam dokážeme vyhrát, ale hráli jsme ze Slávii pohár a věděl jsem, že to byl asi náš nejhorší zápas na jaře a teď jsme potřebovali na Slávii vyhrát, takže to bylo asi nejvíc. Tam jsme potřebovali vyhrát a pak už jsem věřil, že doma Slovácko zvládneme a vlastně já jako Spartan jsem věřil, že Sparta porazí Olomouc a my se dostaneme vlastně tímhle s tím o jeden bod předně, před oba ty soupeře a máme to už ve svých rukách, to poslední kolo, takže nejhorší byl předposlední zápas ze Slaví. Ty v Jablonci hraješ už čtvrtým rokem, bereš to jako tu největší odměnu, že jste postoupili právě do Evropské ligy? Já odměnu beru každý měsíc, ale samozřejmě jsem rád, že se nám povedl splnit nějaký cíl, s kterým já jsem vůbec do Jablonce přicházel a to bylo dostat se do nějakého poháru evropského. A bohužel ten první rok, co jsem přišel, jsme měli dobrou sezonu, měli jsme i dobrý tým, ale nedokázali jsme to využít v té evropské lize, když jsme byli kousek a potom jsme se v tom trošičku ty dva roky, bych řekl, plácali a teďka si to sedlo a myslím si, že není to jenom odměna pro nás, ale myslím si, že je to odměna pro majitele klubu, pro fanoušky, kteří na to čekali hrozně dlouho. Jaké soupeře si přeješ do základní skupiny? Celou kariéru jsem to nikdy nějak moc neřešil, že bych chtěl hrát s těma nebo s těma a neřeším moc ty losy, protože ono to stejně nejde ovlivnit, takže počkám na to, co přijde. Samozřejmě vždycky klasicky říkám, že bych chtěl soupeře, přes který bychom mohli postoupit dál, ale v našem případě, co se týče Jablonce, já jsem střídnější a budu říkat, že budeme chtít hrát tak, aby jsme neudělali ostudu. Je to o to větší motivace, když dostanete nějakého hodně dobrého hráče nebo soupeře? Určitě je to motivace. Ne, že by pro mě už nebyla, ale vzhledem k tomu, že už mám nějaký věk a už jsem něco zažil, i různý stadiony, i různý silný manšafty, tak až tak úplně to neřeším, ale samozřejmě, když jsem byl třeba mladší, tak chtěl jsem si zahrát na Barceloně, chtěl jsem si zahrát třeba na Chelsea a vidět tu atmosféru Španělska, vidět tu atmosféru třeba Anglie, Itálie. Takže určitě jsem měl takový sny, kde bych chtěl hrát, nebo který soupeř by byl pro nás, nebo pro mě jako osobně zajímavý, ale teďka už mi to je úplně jedno. Já už jsem byl na tolika stadionech, že už asi mě toho moc nepřekvapí, takže teď to neřeším. Určitě jsi sledoval finále Ligy mistrů. Bylo ti líto liverpoolského brankaře, který udělal takto zásadní chyby? Tak bylo, protože vždycky mě líto hráče, který udělá chybu nebo takhle razantně změní výsledek ve svůj neprospěch, dá se říct. Zažil jsem to sám na vlastní kůži, kdy jsem udělal obrovskou chybu v prvním zápase za Spartu v lize. Prohráli jsme bohužel v Blšanech a je to hrozný pocit, samozřejmě ten hráč to neudělá schválně, ale k fotbalu chyby patří a nebo i k životu. A hlavně, aby se z toho oklepal a musí dál. Samozřejmě to bude mít těžký, protože to bude provázet celý život. Každý si vzpomene vždycky jenom na ty jeho chyby,
bude muset hodně, hodně dobře chytat, aby se zapomnělo na ty chyby a vzpomínalo se na to dobrý. Jaká je třeba atmosféra v šatně po takovém zápase, kdy, když prohraje celý ten tým a jsou tam chyby u jiných hráčů, tak si to dokážu představit, že je poměrně ticho, ale když to je chyba vyloženě toho jednoho. Většinou každý to hraje odmala, takže každý ví, že tu chybu může druhý den udělat von, takže spíš se snaží toho hráče nebo toho spoluhráče podržet. Ale ono to není jednoduchý, každý vám říká, že nic se neděje, ale sám cítíte, že jste zkazil celý zápas a když je to takhle, že je to finále, je to Liga mistrů, tak to musí být hrozný pocit. Česká reprezentace se na mistrovství světa nedostala. V čem si myslíš, že je ten problém? Co se změnilo od dob, kdy jsme sbírali mezinárodní tituly a teď dlouho nic? Tak je toho víc, ale samozřejmě, když se podíváme, kolik našich hráčů je v top týmech, v zahraničích, tak jich moc nenapočítáme. Když srovnáme tu dobu, kdy se nám dařilo i v reprezentaci, tak v těch top týmech jsme měli 10-15 hráčů, kteří hráli pravidelně Ligu mistrů, evropský poháry a sbírali zkušenosti. Byli, dá se říct, i v dobrém věku a potom se to všechno odráželo na té reprezentaci. Teďka bohužel hodně se točí hráči, hodně se točí trenéři a hledá se. Jsme v takové, bych řekl, fázi, že čekáme na to, až doroste nějaká generace. A ty jako Sparťan bývalý, asi jsi pořád v srdci Sparťana a sleduješ Spartu. Co teď říkáš na to, co se děje ve Spartě, že tam obměňují tým, zahraniční trenér, velký investice a podobně? Tak samozřejmě majitel klubu si myslím, že chtěl udělat dobře anebo chce dělat dobře furt pro Spartu a měl asi vizi se zahraničním trenérem a se zahraničním hráčem, ale ten zásah si myslím, že byl hodně velký a hodně razantní a chce to čas, než si to sedne, než se vyberou správní hráči, než se najde i trenér. Není to všechno tak jednoduché, jak si asi každý fanoušek Sparty myslí. Každý, kdo nějakým stylem sleduje fotbal, tak vidí, že v Evropě, nebo dá se říct ve světě, ta internacionalizace je, jakože, že ty hráči se mísejí, jsou z různých kontinentů, jsou z různých států a vlastně ty nejlepší týmy mají spoustu cizinců. Není to jenom o tom, že třeba Real má jenom španělský hráče, nebo Liverpool jenom anglický, ale je to o tom, že spousta těch týmů bere cizince, ale nevím, jestli tady úplně v Čechách jsme na to připravení, jak trenéři, vedení klubů, fanoušci, jestli jsou připravení na to, že vlastně bude tady spousta tolik jakoby cizích hráčů a ani pro ty hráče možná není ještě jakoby vytvořený, nejsou vytvořené podmínky, aby se tady cítili tak dobře jako v jiných státech. No. Ty právě máš velké zkušenosti ze zahraničí. 10 let si hrál v Šachtaru Doněck. Jak vzpomínáš na tato léta? Jenom v dobrém, dá se říct. Samozřejmě první půl rok byl těžký a než jsem si zvykl, než jsem se naučil jazyk, trošičku jiná mentalita, ale myslím si, že od toho druhého půl roku už těch pár let bylo jako fantastický a my jsme tam byli nadšený, celá rodina. Měli jsme štěstí, že jsme chytli vlastně období, kdy se Šachtaru dařilo. Vlastně za 10 let jsme udělali 8 titulů, což dřív Šachtar měl problém, protože Dynamo, jeho největší konkurent, dá se říct historicky, velmi silný tým a sbíral tituly. Bylo to spíš naopak, takže my jsme se v těch 10 letech trošičku otočili a povedlo se nám vlastně vyhrát i UEFA. A majitel klubu, dá se říct, je ohromnej blázen do fotbalu a musím říct, že to má hrozně rád a první, dá se říct, rok, možná dva, byl skoro na každém tréninku a sledoval vlastně ty hráče, který si přivedl nebo který koupil a dá se říct, že tam bylo taky hodně cizinců, ale myslím si, že to prostředí pro ně už bylo asi trošičku líp vytvořený, než jaký máme tady. I přes tyto bohaté zkušenosti máš ještě nějaký fotbalový sen, který by ses chtěl splnit? Já moc nejsem snílek, abych řekl pravdu, takže moc nesním. Já se ráno probudím a jsem rád, že jsem se probudil a že můžu ještě hrát fotbal. A ne, že bych se bál toho dne, že se probudím a už fotbal hrát nebudu. Já si myslím, že
mám štěstí na to, že můj táta hraje ještě v 60 letech fotbal, takže dobrý geny, takže já doufám, že budu hrát stejně jak on, že budu pokračovat ve fotbale, dá se říct, celý život. Otázka je, na jaký úrovni, takže teďka ještě na rok budeme v první lize a pak to bude asi níž a uvidíme, kde skončíme. Nemáš třeba i trenérské ambice? Je to taky jedna z možností. Mám, dá se říct, licenci A, chybí mi pro profilicence, ale vzhledem k tomu, když vidím, jaký tady je prostředí a jak ty trenéři se mění a nedostávají, dá se říct, velkou šanci, velký prostor na to, aby ukázali, co umějí. Po pár výsledkách jsou hnedka vyhození a přichází druhej. Tak si myslím, že to je taková až nebezpečná práce. A nevím, jestli bych to chtěl úplně takhle dělat, že dostanu příležitost na 2 měsíce a pokud nejsou výsledky, tak tě vyhodějí. Tak to nevím, jestli by mě úplně jako naplňovalo. Je to takový, jakože buď černá nebo bílá. Prostě když máš štěstí, tak se ti povede ty 2-3 měsíce a zůstáváš v klubu, dostaneš, dejme tomu, možná i delší smlouvu než na ten půl rok, ale pokud se ti nepovede pár zápasů, tak jsi za 2 měsíce venku a čekáš na další šanci od nějakého jiného týmu. Takže nevím, jestli by mě tohle úplně zas bavilo. Možná spíš třeba i najít tým, který bude mít vizi, že tam zůstaneš prostě na deal a třeba bude mít i menší ambice. Co třeba tvoje děti? Půjdou v tatínkových šlépějích? Ne, malou vedu akorát ke škole, která jí baví, ale ke sportu dá se říct, že sportujou, když chtějí. Malá vlastně rekreačně jezdí na koních, takže to chodí jednou, dvakrát týdně vlastně, ale je to tak, že nemá to žádný podmínky, že by chtěla závodit nebo že by musela závodit. Jezdí, protože jí to baví a má vlastně jakoby trenérku, která jí naučí ty základy nebo naučila ty základy, co s tím koněm, jak s ním pracovat, aby jezdil tam, kam chceš ty a ne tam, kam chce on, takže takhle to máme my se sportem, dá se říct, nastavení, nejsou žádný pravidla. Nejsem rodič, který by nutil děti do toho, že musí něco dokázat v tom sportu. Ať dokážou něco v životě a ve sportu, pokud se to povede, tak to bude pěkný, ale není to podmínka. Já jako žena se samozřejmě nemůžu nezeptat na módu, protože fotbalisti jsou hodně spjatí s módou. Starají se o sebe. Co ty a móda? Ty jsi byl taky tvář nějakých značek módních? Tak řeším módu asi, nechci říct jako každý, protože, jak říkáš ty, jsou mezi náma hráči nebo spoluhráči třeba, který řeší módu mnohem víc než já. Holič mě nadává, že už mám asi 20 let stejný účes a že jsme to měli změnit a já vždycky přijdu a říkám to stejný. Nejsem zrovna ten typ, že bych chtěl něco úplně měnit, takže jo, sleduju modu, občas si něco koupím. Jsou mezi náma takový hráči, který se ještě lakují i před zápasem a tak dále. Jsou takový, ale dá se říct, že to je spíš ta mladší generace, tyhle mladší hráči, který právě vidějí toho Ronalda a takhle. Já myslím si, že když se vrátíme 20 let, 30 let zpátky, tak ty hráči ten vzhled až úplně tolik, jak teďka neřešili a ani možná tu modu neřešili. To. A Tomáši, na závěr ještě jedna otázka, co plánuješ na léto? Tak vzhledem k tomu, že z 18. začíná sezóna zase, tak... Takže tvrdá příprava. Takže asi nic velkého. Teďka ještě trošku odpočinu. Byli jsme vlastně s malou teďka na víkend v Paříži. Tam jsme si to, dá se říct, užili, odpočinuli a vzhledem k tomu, že ona chodí do školy, tak ani žádná dovolená nebude a budeme spíš tady v Čechách. A když se někam vydáme, tak na jeden, na dva dny, maximálně přes víkend, ale vzhledem k tomu říkám, že začíná 18. sezóna, tak už ani toho času moc nebude a spíš to strávíme doma. Odpočíváš vůbec někdy, nemusíš pořád trénovat? Řekl bych, že to odpočívání mi moc nejde, jako moc se mi doma lehce nesedí, takže furt, i když jsem doma, tak furt něco chci dělat. Samozřejmě, když mám možnost, tak rád si zahraju nějaký fotbálky a různé aktivity a baví mě to prostě být v pohybu. Já ti moc děkuju za rozhovor a budu vám přát hodně štěstí. Děkujeme, nic zač.